Toto je kompaktní vrtací kladivo GBH 223 REA Professional. Představuje profesionální řešení pro bezprašné vrtání. Odsávací jednotku lze jednoduše namontovat bez použití nástrojů pro čistou a bezprašnou práci. GBH 223 REA Professional se hodí zejména pro každodenní použití a získá si vás svou nízkou hmotností. Díky mimořádně kompaktní konstrukci můžete pohodlně pracovat i nad hlavou. Pro vrtání větších otvorů můžete obratem ruky přejít na vrtací korunku SDS+. Můžete tak bez námahy a bezprašně vrtat otvory až do průměru 68 mm. Vyzkoušejte si nejkompaktnější řešení pro bezprašné vrtání z GBH 223 REA Professional.